přátelé, zvrstve vás Pekingu, tady je studiu Krteček. Dneska navštívíme Palácové muzeum prince Kung, které se nachází právě v centru Pekingu, ale ve starověkém za dynastie Qing. Tak podívejte, jak vypadá naše Palácové muzeum. Jdeme! Když vstoupíme do hlavní brány Palácového muzea prince Kung, můžeme vidět velmi krásné stromy. Jo? To je magnolie, asi už kvědí kvůli slunce, ale zvýšení teploty, který je velmi dobrý význam. Význam pro příhodu brzkého jara v Pekingu. Také můžeme vidět mnoho návštěvníků nebo turistů. Teďka už začíná se vydáhnout na své cestu do Pekingu. Tak, díky velmi účinné kontrolné prevenci COVID-19 teďka už začíná se vydat na cestu mnoho turistů z okolních provincií Pekingu. Ale dneska v Palácovém muzeum Kungčing můžeme vidět mnoho turistů. Jo, to je asi dobrá zpráva pro ekonomiku. Ale teďka už jsem stojí před hlavním vstupem hale Ing'an, kde se probíhá velmi, velmi dobrá výstava pro tradiční kultury za dynastie Qing. Tak jdem spolu, pojďme se společně podívat, jak vypadá tuto výstavu. Jo? Asi vedle mě tady je celková mapa pro Palácové muzeum prince Kung, která se skládá z hlavní stavě části jako zahradou a také hlavní domu, jo? Tady můžeme vidět takové staré fotky, které zachycuje, jak vypadá v historii takové starověké architektury Palácové muzeum Kungčing.